Noszę to. Góry są. A, ale. Suren is coming. Das ist nicht Suren. Pritom Rasna ne karam Suren. Lazi ste. Stepti Lazi. Chere, un karane vol Lazi. Ina, tai nu mes. Ahoj, nechci jen kolem něco. A na ura čím jsi to? Jsi to? Ura? Ten na něste? A byla vesílka. Kara sanjatěs. Něste lá už je surujá. Kara sanjatěs. Uchovat. Chlátěs.